Darubo. Co ty tady? Co? Co ty děláš? Tak nehrál, jak jsem dělal, ne? Kolik času mají? Dlouhý, dlouhý! Co? Myslím, že budeš čo? Nelepuji ho, ale čo na náš. Další hrát. Spolu ne, dobré. Bylo to málo, ani to nehrálo dolů, to je pořád. Roh! We chcemy go! We chcemy go! We chcemy go!